Takže dáme oznámení a tak. Bude dneska nějaká dětská služba? Od našeho bratra. Takže dáme první ty modlitby za ty potřeby, takže pojďme ještě postavme se. Jo, ne, odvážný ďábel. Celý to je odvážný. Pomodlíme se rozhodněte, jo? Haleluja. Můžeme být upřední na to. Já jsem odvážný. Haleluja, Otče svatý Pane, tak ti děkujeme, Pane, za to modlitby, Pane, které budou předem, Pane, vyslyšeli, Pane. Děkuji ti, Pane, za to, Bože, že, Pane, oni, Pane, taky budou naplněné, Pane. Děkuji ti, Pane, za to, Bože, že naše víra, Pane, bude držet, Pane, tyhle, Pane, potřeby, Pane, že, Bože, to budeme tak dlouho držet, Pane, dokud to nedostaneme, Pane. Já ti děkuji, Otče svatý, za to, Bože, že ty, Pane, máš 1000 způsobů na to, Pane, jak nás požehnat, Pane. Ty máš 1000 způsobů na to, Pane, jak, Pane, naplnit naše ledničky, Pane, naše spajsky, Pane. Ty máš 1000 způsobů, Pane, na to, jak nás zaopatřit, Pane. Já ti za to děkuji, Bože, že ty jsi Boh neomezený, Pane. Já ti děkuji, Pane, že my tě nebudeme omezovat, Pane, ani v srdci, ani v mysli, Pane. Protože, Bože, tvé slovo říká, že ty jsi Bůh více než dosti, Pane. A já ti děkuji, Pane. Chválím tě, Pane, že máme Boha, Pane, který má 1000 způsobů na to, Pane, jak nás pozvednout, jak nám dát radost, Pane, jak nás posilnit, Pane, jak nám ukázat věci, Pane, takové, jaké jsou. Ve jménu Ježíše. Amen. Amen. Tak mládež ohledně Mládež bude o půl páté tady u Dáši. Tam budeme mít, tam vlastně, dole mi počkáte, jo? A mládež má mít 5 veršů a má mít 1 verš a na to má mít vlastně připravené nějaké 5minutové slovo. Pamatujete si to, mládež? Pamatujete si to, takže na to pracujeme. A dětská služba. Sonia dneska máš dětskou službu, ale jsou to málo děti, tak se třeba můžou si tady kreslit, vůbec nemusí. Děti, budete si kreslit, jo? Budete si kreslit, jste to sami? Dobře. Co se týče prostřední sucha, co se týče tady Pavla vlastně Bohumíně, takže prostřední sucha za Robertem, určitě už jste se s tím dovolili, taky jsem měl na srdci jednu věc říct. Kolik z vás víte, že teď se jezdí do Bohumína? Že tam se otvírá nová služba. Kolik z vás to ochotní pomoct? Víte co, když se otvírala, tady by se otvíral hlavní dom, tak Ostravaci tam se vyjezdili vypomáhat. A dlouho hrát na všechno možné. Je potřeba, abyste trošku byli aktivní, abyste byli trošku zapojení. Abyste třeba přišli za Pavlem a třeba říct, co potřebuješ pomoct, nebo jak potřebuješ pomoct. Třeba se střídat, jeden tým, další týden, druhý tým a tak dále. Amen? Takže je potřeba trošku být zapojení a nedívat se na to, Pavel tam má Bohumín, to není pravda. Pokud jsme jedno tělo, pokud jsme jedna církev, tak je potřeba, aby jsme stejně uvažovali a tak, že to je Kristovo všechno, amen? Že potom bychom dopadli tak, jak apoštol Pavel napomínal a řekl, vy se hlásíte k tomu, vy se hlásíte k tamtomu, což pak je Kristus rozdělený. My musíme dávat pozor na to, aby jsme se nehlásili jeden k druhému, ale aby jsme se všichni hlásili ke Kristu. Proto je třeba dávat pozor na to taky, že bratr jezdí se sestrou, díky Bohu za to, že jsou věrní, že se tam něco děje, ale třeba taky pomoct. Je potřeba vidět tu potřebu a říct, já jsem tady, abych pomohl. Možná nemůžu ukázat, ale jdu tam třeba svědčit, nebo kdyby tam měl jenom stát, tak je pořádková služba, nevadí, to je jedno. Takže potom po službě, pokud teda se rozhodnete v srdci, tak jděte za Pavlem, za Soňou a je dobré podpořit, je potřeba jim pomoct, amen. Tak, další věc, ještě na Šumbarku, skupinka taky je potřeba a taky modlitby, teď budou u koho? Jo, ale podle toho kde? Tak, dobře poslouchejte, takže modlitby budou vlastně zítra, pondělí, že budou u Helenky a u Ládi. No a ženské a mužské setkání teď budeme mít, takže to ženské setkání bude u Soni a mužské setkání bude u Ládi na vrchu. Takže chlapi, je dobré, abyste přišli, protože určitě máme o čem něco probrat a modlit se za druhého. A taky sestry, je dobré, abyste byli na ženském setkání, protože zase
je dobré pro vás, sestry, je dobré jedna druhou pozbudzovat, poslouvat a taky vědět jedna o druhé. Amen. Tak ja som ešte vlastne chcela, aby ste, prosím vás, do modlite vzali i mládež, aby ste vzali i deti, aby ste sa i modlili za učiteľky do detskej služby, pretože my tam sme vlastne 4, vlastne i Samantha teďko vlastne stane slúžená učiteľka, Amerika je pomocník, ale potrebujeme. A ešte, aby ste sa modlili teda za Bohumín. Nezapomeňte sa modliť za Bohumín, pretože oni teď potrebujú. A nejenom za Bohumín, je potřeba se modlit za Hranice, za Odry, za Nové Město, je potřeba se modlit Karlina, Ostrava a tak dále. Pastor Lukáš tam je, pastor Petr, pastor Vojta je my jsme velká církev. Neomezujme se na Hamířov. Amen? My musíme uvažovat takto, že my jsme společně v tom. Je společná práce, dokonce v Hranice. Je potřeba se modlit za pastora Johnsona a za všechny pastory, kteří tam jsou. Nebuďme omezení v modlitbě na Hamířov. Potom bychom byli hodně sovečtí. Amen? A to my nejsme, věřím, že máme velké a štědré srdce. Amen. Ráno jsem trošku přemýšlel, a nevím, jak teďko vám, ale já jsem normálně ráno nemohl pořádně ani stát, ale normálně, kdyby mě někdo buchl kladně do hlavy. Já jsem se na nic nemohl soustředit, nic jsem nemohl vnímat, nic. Úplně prostě, jak kdyby jsem byl vygulovaný, úplně prázdno, když jsem měl. Já říkám, Bože, co si se mnou děje? Víte, co satanu se nelíbí, když děláme Boží vůli. Satan někdy se svůj vlák, a to musíš rozpoznat a musíš se postavit a nedávat na pocity. Jedno, jak se cítím, je jedno, jak je venku, mně to je úplně jedno, neodávat na pocity ani na počasí. Víte, co já jsem dokonce dneska ani kdybych ti měl říct, kdyby jsme měli ohledně pocitu, tak dneska ani necítím, že bych vůbec měl stát. Tak se cítím, opravdu. Ale mysl, já nedávám na pocity. Já dávám na to, co chce Bůh. A Bůh chce, aby jsme dělali to, co je správné. A já rozumím a chápu to, co Bůh chce a v tom půjdu. Amen? Aleluja. Ještě díky Pánu, že to není náma, ale je to ním. Že to můžeme vyslávat, že to můžeme vědět, že věci se nedějou námi, ale je to Bohem, jenom skrze nás. Bůh nás to používá. Aleluja. Takže dneska připrav své srdce, věřím, že to slovo, které jsem tak viděl, už asi 4 nebo 5 dní mám toto slovo, a tak jsem nevěděl, ale si dneska to mám kázat zrovna, ale víš co, nic jiného mi Pán nedal, tak budu kázat to, co už vidím tak 4 nebo 5 dní. Že věřím, že toto je církev, o tom je potřeba mluvit. Takže Otče, já ti děkuji za to, že tvé slovo je stále mocné, že se nezměnilo, že je stále živé, že je stále ostré, že v něm je stále plno tvé moci, Pane, a taky plno tvé lásky, Pane, a tvého milosrdenství, Pane. Tak prosím, aby si dneska promlouval své živé slovo, Pane, ke své živé církvi, Pane, aby si posílil, Pane, ty, kteří potřebují posílit, aby si posledl ty, kteří potřebují poslednout, Pane, aby si tak uzdravil a občerstvil, Pane, ty, kteří to potřebují, Bože, aby si tak zasahoval dneska každé srdce, Pane, každé ucho, Haleluja, svatý, každou mysl na tomto místě ve jménu Ježíše, nebo Pane, my nechceme odcházet stejný, Bože, my jsme dneska přišli přijmout, Pane, ne od člověka svatý, ale od tebe, Pane. My se dnes rozhodujeme, Bože, že chceme přijmout tvé slovo, Pane, že si vážíme, Pane, toho, Pane, že ty jsi tady s náma, Pane, že, Pane, jsme vděční ti, Bože, za to, Pane, že můžeme poslouchat tvé slovo, Pane, že můžeme tady tě chválit, Bože, když jsou chvály králi, a že můžeme přijmout dneska to, co ty pro nás máš. Amen. Haleluja. Já jsem tak uvažoval, dal jsem si zase 2 Bible, že tam jsou takové 2 překlady, tak chci ti to ukázat. Já jsem dneska uvažoval o tom, poslouchej. Víte, poslední dobou uvažuju o tom. Slyšel jsem jednoho služebníka, on se jmenuje Steve Ryder, a já ho rád poslouchám. A určitě jste ho někteří už viděli v Ostravě, i v Šuperku jste na něho někteří možná byli. Minule jsme se bavili tady se sestrou Dášou, vlastně, že si na něho pamatuje, že jsme byli v Šumperku na něm, on se vlastně ještě modlili za Paťu. Je to požehnaný služebník, on je z Austrálie, ale jezdí po celém světě, je takový boží apoštol, zakládal církvi po celém světě. A já jsem to poslouchal jeho svědectví. Kde na tento boží muž, on se modlí za lidi a lidé dokonce z mrtvých stali už, dokonce prostě uzdravení jsou a tak. A jednou jsem ho poslouchal jeho svědectví. Tím si začít dneska, poslouchej. A on říkal takovou věc, že chtěl vždycky mít dar uzdravení. On říkal, Pane, když mi něco chtěl dát, tak já chci dar uzdravení a chci, aby na koho vložil ruce, to je uzdravení, aby mrtví
vstávali a tak. Tak Pán, věřím, že ho vyslyšel, protože on v tomto daru proudí, ale poslouchej. Jednou se modlil asi za 2000 lidí. Už se zmodlili za 2000 lidí. Horku, pocený už. Vkládal stále ruce na ně, už možná přemýšlel, už si chci odpočinout. Od večera až do rána slouží. Ráno už zase plno lidí, zase noví lidi, že se tam nemohli vejít do té místnosti. Zase znova sloužil těm lidem, pokládal mě na ruce. A víš co, když on šel domů úplně mokrý, prostě spocený, teď ještě dokonce voda tam netekla, nebo co tam vysvětloval, že voda jak naspal, že prostě tam netekla v tom hotelu. A on tak přemýšlel a řekl si, Pane, prostě to není jenom tak sloužit a tak. A Pán tě mu promluvil. A on řekl, vidíš, co to znamená? To tu chci. On řekl, já nepotřebuji 5hvězdičkové kazatele, kteří budou nosit obleky od duchovost, kteří budou mít skoro zlaté kravaty a boty a nevím co všechno. A řekl, já potřebuji lidi, kteří jsou ochotní se zaštítit. Chceš vstávat tento dar? A já jsem začal uvažovat. Když vidím takové služebníky, jak pokladají ruce, ne tak, že špoukne a všichni lidi spátnou. To je moc jednoduché. Ale když budeš pokládat ruce na jenom 200 lidí, já vím, co dělal, jsem pokládal ruce na 500 lidí, takže víš co, byl jsem spocený, mluvit se nemohl na druhý den, ale věděl jsem to. Jsi ochotný toto dělat? Protože Pán se ho zeptal, víš, znova ti říkám, já nepotřebuji 5hvězdičkové kazatele. Já potřebuji, kteří budou milovat, kteří půjdou. Třeba na Slovensku, tam, do těch vesnic, kde se budeš spát, aby se o tebe náhodou děti neobčeli, aby se nezaštívili. Pán potřebuje takovéto lidi. Když Pán chodil tady prokázal, tak lidé na něho šahali. Chodil mezi nemocné, mezi různé postižené, mezi chromé, hluché, němé, špinavé lidi. Vkládal na ně ruce a miloval. Amen. Takhle potřebujeme mít vidět toho, ten postoj služebníka. Já dneska chci mluvit o jedné věci, na které říkám už delší čas přemýšlím a říkám si, Pane, tak přemýšlím, protože víš co, v životě každého z nás přijde takový čas, kdy máš nějaké prostě starosti, kdy máš něco, prostě nějaká oblast jde do tvého života, která tě chce zastavit. A ty se budeš muset znova rozhodnout a budeš znova muset přemýšlet vlastně, komu si to uvěřil. A vlastně proč tady jsi? Amen. Protože když nejde to jenom tak, jo, já to nějak udělám a nějak to bude, to tak není. Ty musíš vidět v srdci, ty se musíš znova rozhodovat, i když ti to nejde, i když to nevidíš, i když to tak necítíš, ty se musíš ve svém srdci znova rozhodnout, ano, já to budu dělat, proč? Já vím, komu jsem uvěřil. Já vím, že on mě miluje, já miluji jeho a vím, že jsou lidé, kteří potřebují slyšet. To není o tom, jaký bude počasí, nebo kolik budeš mít masa v ledničce. A co když ho nebudeš mít v ledničce? Co, budeš dál sloužit, budeš dál milovat Pána, budeš dál kázat lidem, nebo řekneš, teď nemůžu, bo nemám maso v ledničce. Víš, služba není o tom, jestli máš nebo nemáš. Služba je o tom, jestli miluješ nebo ne. Já jsem nad tím trošku uvažoval, a říkám si, Pane, kde jsou ti služebníci, Pane, když jsem viděl, Bože, teda říkám, chtěl bych vidět, Bože, oheň z nebe, jak přichází. Chtěl bych vidět, Bože, všechny ty věci. Chtěl bych vidět nadpřirozené věci, zázraky, Pane. Ale víš, to je jedna věc. Jsi ochotný milovat, jsi ochotný jít, jsi ochotný dělat věci, když to necítíš, když ti lidi nebudou tleskat, i když někteří tě budou pomlouvat, jsi ochotný stále kázat. Haleluja. Já jsem přemýšlel o tom, jak je Pán milosrdný. Když jsme zpívali tu poslední chválu, tak se mi to vlastně tak potvrzovalo. Já jsme zpívali vlastně tu chválu, tvoje milosrdenství je na věky věku. A já jsem přemýšlel o tom, jak je Bůh milosrdný k tobě a ke mně. Jak je Bůh milosrdný ve všem, co činí k nám. Co vlastně, když budeš přemýšlet, tak když se na to podívám, tolik věcí, které si já nezasloužím a mám je. Amen. Já nejsem lepší, než jsou ostatní hříšníci ve světě. Nejsem lepší. Víš, kolik lidí nemůže mít děti, já mám 5 dětí. Víš, kolik lidí, já nevím, dneska nemělo co jíst, my jsme něco jedli. Víš, kolik lidí dneska mají nemocné v nemocnici, nebo někteří umírají, nebo nevím, jaké mají starosti. Já mám milosrdenství, mám milost dneska být tady. Znám Pána.
přemýšlel o tom, jak je Bůh milostivý, jak je Bůh velký, poslouchej. Možná, že jsem o tom nikdy nepřemýšlel, něco tím mám na srdci říct. Víš, není to samozřejmě, v Biblii je napsána jedna důležitá věc. Že ne vy jste vyvolili mě, ale já jsem vyvolil vás. Amen. Poslouchej tady toto. Já jsem dneska nad tím přemýšlel a víš to, když jsem nad tím přemýšlel a pochopil jsem, Pane, ty jsi mě vyvolil. Poslouchej na to. Poslouchej tohle z toho, Pán mě vyvolil. Pán vyvolil tebe, ty tu nejsi náhodou. Pán tě vyvolil. Poslouchej, víš, je Boží milost pro všechny lidi na celém tomto světě. Víš, jak to ví? Jednoduše poslouchej. Protože v Biblii je napsáno, že Bůh dává svítit své slunko na spravedlivé i na hříšníky. I na ty. Vidíš to? Neprší. Není to tak, že by u Pavla kousek 5 metrů tam pršelo prostě a vedle na souseda už nepršelo, anebo opačně. Není to tak. Bůh Bible říká, že to dává slunko svítit na spravedlivé i nespravedlivé, že to dělá i pro ty. To je všeobecná milost, kde se musí něco pochopit. Trošku se nad tím přemýšlel. A poslouchej. Ale je tady ještě jiná milost. A tu nemají všichni lidi. Milost je spasení. V Biblii je napsáno, že z milosti jste spasení skrze víru. Není to z vás. Takže se nikdo nemůže chlubit. A já jsem pochopil, že mnoho je povolaných, ale málo vyvolených. A víš co, když jsem pochopil, že Bůh mě vyvolil ještě v lůně mé matky, že Bůh ještě před založení světa už mě znal, tak to je něco teda. Bůh ještě než založil svět, už o tobě věděl a už znal tvůj charakter. Už znal tvé přemýšlení, už znal tvé srdce, tvé postoje. Bůh už to dávno znal. A já jsem řekl, Bože, čím jsem si to zasloužil víc, než ti, kteří tě neznají, že ty jsi mě vyvolil. Víš o tom, že jsi vyvolený? Že jsi vyvolený Bohem? Když byl Jeremiáš ještě v lůně matky, tak Pán řekl, že ho vyvolil. Že ho povolal, ještě v lůně matky ho povolal. Představ si to, že Bůh, který zná všechny lidi na této zemi. Poslouchej, ten mocný velký Bůh zrovna tebe si vyvolil. Proč by to nemohl být někdo jiný místo tebe a mě sedět? Proč si to dneska zrovna ty? Protože Bůh se rozhodl takto, on vyvolil zrovna tebe. No, je to tak. Víš, proč nejsou tu další lidé? Proč to není tvůj soused nebo tvoje sousedka? Myslíš, že nekážeš, nebo že neslyšeli o Kristu? No, lidi už slyší o Pánu, ale ne všichni budou spaseni. Víš, dneska jsem nad tím přemýšlel, že my bez Pána nemůžeme ráno ani vstát. Že my bez Pána nejsme, víš, proto možná jsem to měl takové, abych to trošičku ještě víc chápal, aby to do mě ještě víc přišlo, jako vymetené v hlavě jsem to měl, na ně jsem se nemohl soustředit, úplně prázdno takové. A víš, takhle bych se přesně cítil, věřím tomu, že takhle se vlastně cítíš, když nejsi s Pánem. Takhle se cítíš takový pustý, prázdný. Protože to místo nedokáže zabrat nikdo jiný než Bůh. Nejsou to naše ženy, ani naše děti, ani naši bratři. To místo, to první místo, to hlavní místo v našem životě patří Kristu. A pokud to místo nepatří Kristu, tak si proto prázdný. Proto si pustý. Protože víš to, Hospodinová radost je tvojí silou. Je tvojí silou, když se raduješ z Pána, že On je ten, který je na prvním místě ve tvém životě. Potom víš to. V Biblii je napsáno, Žalm 37, poslouchej. Čem je tvoje blaho? Čem? Přemýšlej nad tím. Čem je tvoje radost? Čem je tvoje srdce teď položené? Do čeho jsi ho dal to tvoje srdce? Nebo komu jsi ho dal? Či rukou je? Hledej blaho v Hospodinu, Bible říká. Dá ti vše, až požádá tvé srdce. Nehledej to u člověka, nehledej to u nikoho jiného, hledej to u Boha. To hlavní blaho, ta hlavní radost, ta hlavní spokojenost, to všechno má být Bohu. Že ty a já jsme spaseni. Když budeš přemýšlet nad tím, říkám to schválně, milost. To je něco, co jsme si vůbec nezasloužili, to prostě Bůh se tak rozhodl. On řekl, Pavle, pojď, Roberte, pojď. Vyvolil jsem vás.
si vyvolil. Hledno, když přišel Matouši, když jsou oni dělali práci, byli rybáři, měli různé řemesla, něco dělali. On přišel do jejich života a řekl, já jsem si vás vyvolil, pojďte za mnou. A víš, v té době už jste možná slyšeli, jaká to byla milost, jaká to byla velká úcta, když nějaký rabín, nějaký mistr si tě vyvolil a vzal tě jako svého učedníka. To byla velká podsta. A ještě takového, který vyšel, pro nás by to dneska bylo neučení. V té době lidé byli učení, znali Mojžíšovu, amen, znali knihy, oni možná neznali, byli někde rybáři, obyčejní lidé a přišel Pán, ten největší mistr. A vyvolil se zrovna je. Možná, že někteří tam měli nějaké mistry, byli učedníky nějakých mistrů a místo, oni byli jenom tak. A za ním přišel ten největší a řekl, pojďte, já jsem si vás vyvolil. Pojďte za mnou, nechte toho všeho a pojďte vy za mnou. Dneska ti chci ukázat jednu věc, pokud tě Bůh vyvolil, pokud tě Bůh opravdu vzal z tohoto světa, vzal tě do svých rukou, přenesl tě z tmy do světla, tak potom ti chci něco ukázat dneska, bratři a sestry. Pojď se mnou do Matouše. Matouš, 18. kapitola od 23. verše. Matouš, 18. kapitola od 23. verše. Chci, aby si dneska něco viděl. To, co jsem já ráno viděl, řekl jsem, Bože, nejsem hoden, ale ty si to přesto se tak rozhodl. Nezasloužil jsem si to nijak víc než ostatní. Takže Matouš 18. kapitola od 23. verše. A poprosím, když tak doumíte někdo dobře číst, protože mám trošku se požehnání, takže kdo umíte dobře číst? Monika, tak pojď, Monika. Přečti to celé. Vlastně 23 až sem, jo, dokonce. Tak a poslouchejte. Království nebeským je to tak, jako když se jeden král rozhodl vyžádat účty od svých služebníků. Když začal účtovat, přivedl mu jednoho, který mu byl dlužen mnoho tisíc hřiven. Protože mu je nemohl vrátit, rozkázal mu Pán prodat s ženou a dětmi i se vším, co měl, a nahradil ztrátu. Tomu ten služebník padl k nohám a na koleno prosil. Měj se mnou strpení, všechno ti vrátím. Pán se ustrnul nad ním služebníkem, propustil ho a dluh mu odpustil. Sotva však ten služebník vyšel, potkal jednoho ze všech spoluslužebníků, který mu byl dlužen 100 denárů. Chytil ho za krk a křičel, zaplatí, co jsi dlužen. Jeho spoluslužebník mu padl k nohám a prosil ho, měj se mnou strpení a zaplatí ti to. On však nechtěl, ale šel dál a dal ho do vězení, dokud nezaplatí dluh. Když jeho spoluslužebníci viděli, co se přihodilo, velice se zarmoutili, šli a oznámili svému pánu všechno, co se stalo. Tu ho pán zavolal a řekl, služebníku zlý, celý tvůj dluh jsem ti odpustil, když jsi mě prosil. Nejen se také ty smiloval nad mým spoluslužebníkem, jako jsem se já zamiloval nad tebou. A rozhněval se jeho pán a dal ho do vězení. Pokud nezaplatí celý dluh, tak bude jedna s vámi i nebeský Otec, jestliže ze srdce neodpustíte každý svému. Když na tom budeš přemýšlet, co se tady vlastně stalo. Poslouchej, ty a já jsme měli velký dluh vůči Bohu. Obrovský dluh, který nemohl nikdo zaplatit. To nebyl nějaký milion, tak jak někdo má nějaké exekuce, tak jak někdo z nás má nějaké možná půjčky nebo nevím, co všechno máš, jaké dluhy, ale tento dluh byl tak velkých rozměrů, že žádný milionář na celé zemi, žádný člověk, ani já nevím kdo, já nevím, jako milionář z nás, by neměl na to, aby zaplatil dluh jednoho člověka. Jednoho člověka. Na to všech lidí na celé zemi. Neměl moc nikdo, žádný prezident, žádný král, žádný člověk neměl moc zaplatit ani za jednoho člověka tento dluh, který ty a já jsme měli před Bohem. Ale přišel
Přišel někdo a on ten dluh zaplatil. Víš o tom, že dneska tvůj dluh byl smazaný? Víš o tom, že dneska bylo zaplaceno za tebe a za mě dokonalým způsobem? Že vlastně toto se stalo už, že ne, že se to stane teprve, ale že se to už stalo. Že ty by si měl mít radost. Chtěl bych vidět někoho z vás, kdyby tady v tomto světě jste měli nějaký dluh, příklad, já nevím, nějaké exekuce nebo cokoliv a hrozilo by to, že ti vyskalo z bytu a opravdu by to tak bylo a někdo by přišel a zaplatil by ten dluh. Nevěřím, že ty by si byl smutný. Věřím, že by si byl úplně šťastný, úplně by si byl vděčný tomu člověku, který za tebe zaplatil. Amen. A teď si vem, kolik z nás jsme opravdu vděční Pánu za to, když víš, jaký jsi měl dluh. Že žádný člověk ho nemohl zaplatit. Žádný člověk nemohl tu moc vůbec vykoupit na stůl, že by to mohl. Ale přišel Kristus a on přinesl to nejlepší platidlo, které možná v očích tohoto světa nic neznamená, ale před Boží tváří to je to nejmocnější a největší platidlo. Nejsou to peníze tohoto světa, ale je to krev Krista Ježíše, našeho Pána. To je největší platidlo a největší cena, která kdy byla zaplacena. Víte, když slyším, někdy jsem se zajímal fotbalisty a slyšel jsem, kolik peněz dali za Ronalda, kolik peněz dali za toho Báletku, nebo jak se jmenuje, já jsem si řekl, tyjo, tak to jsou miliony. Ale ještě jste nikdy neslyšeli ani nepochopili, jakou cenu máš ty, víc než nějaký fotbalista. Za tebe a za mě bylo zaplaceno mnohem víc než za Ronalda, mnohem víc než za toho Bála. Kristus zaplatil cenu, kterou si nedokážeme ani představit. Jak je to mocné. Bůh tě koupil, tak jako koupil Real Madrid Ronalda za miliony, Kristus tě koupil svojí krví pro Boží království. Rozumíš tomu? Takovou milost úžasnou máš ty a já. Ty se můžeš postavit a říct, kdo je Ronaldo proti mně. Pokud nemá Krista, není nic. Já jsem ten, za koho bylo zaplaceno nejvíc. Já jsem ten, za koho kdo byl vykoupený to největší cena. Ty se můžeš postavit a říct, bylo za mě zaplaceno. Byl jsem vykoupen. A když se potom pochopíš, co se vlastně stalo a podíváš se na svůj život, neměli bychom už být stejný. Měli bychom vidět Kristus, můj Pán. Znáte ten příběh, který já vám trošičku povykládám, někteří jste možná slyšeli, někteří ne. To bylo, opravdu se to stalo. Byl trh, kdysi byl trh s černochama, vlastně s otrokama, jako dneska prodáváš elektroniku zboží někde na burze, tak kdysi jim prodávali otroky. A když tam stála máma holčička, která měla 10 let, její bratr, který měl asi 12 let a bylo tam táta a máma. A oni takhle stáli na tom černošském trhu a chodili tam bohatí lidé a prohlíželi si je jako zboží a kupovali je. No teď představ jejich myšlení. Teď oni věděli, že možná někoho koupí tam někde, někoho koupí tam a už se nikdy neuvidí. Budou odtrhnuti od sebe, budou odděleni od sebe. A no, kdo ví, kde půjdou a kde umřou, představ si tuto budoucnost. Přišel jeden bohatý člověk, zebral si otce. Všichni plakali. Přišel další bohatý člověk, koupil si jejich mámu a odnesl někam pryč. Přišel další bohatý člověk, zebral si jejího bratra a odnesl ho pryč. A viděl to jeden bohatý muž. A takhle se díval na tu holčičku. Přišel za ním, koupili. On ji koupil a teď ona nevěděla, její myšlenky byly tady toto, budu sloužit, budu otrokyně. A on udělal takovou věc, plivla mu do očí. A čekala, protože oni s otrokama mohli zacházet jak chtěli. Když si je koupili, byl to jejich majetek. Byli neposlušní, mohli si s nimi dělat, co chtěli. A ta holčička možná čekala, že ji tam dokope, že ji tam dobije, že ji tam zbije úplně. On to neudělal. On ji vedl k takovému stolu, kde vlastně si mohl zaplatit ty. Si mohl zaplatit si svobodu. Byla taková listina, kterou když si měl na to peníze, tak si mohl vykoupit se penězi z otroctví. Poslouchej dobře. Když ten to muži zebral a šel přímo k tomu stolu a zaplatil za ně velké peníze, dali tu listinu a řekl, toto tě opravuje k tomu, že už nikdy
ty nemusíš otročiť, si slobodná, námi to máš. Dali to do ruky. Když to tá malá holka videla, začala plakať a klepla mu k nohám a začala mu líbať nohy a říkala, děkuji tě, jsem si to nezasloužila. Proč si to udělala? Podívala se na něm a řekla, teď ti nechci sloužit, protože něco musím, ale protože chci. A tento muži nepřijal za služku, ale za dceru. Slyšíš to? Za dceru. Co si myslíš, že udělal Kristus? Co si myslíš, že udělal Ježíš? Když tomu budeš rozumět v duchovní oblasti, jednou pochopíš, že Bůh tě přijal jako syna a dceru. Biblie napsala, dal jim moc nebo právo nazývat se Božími dětmi. Bůh ti dal právo, dal ti listinu, takovou, že jsi svobodný, už nejsi otrok. Jsi v Kristu svobodný a svobodná, bylo za tebe zaplacená velká cena. A v duchovní oblasti, když se podíváš, celé nebe tě zná. Možná, že myslíš, že tady chodíš po zemi a si čoraro, že tě nikdo nezná. A přitom celé nebe se s tebou hýbe. Celé nebe tě zná, říká, to je náš bratr, to je naše sestra. A možná si připadáš ubohý a maličký. A přitom tvůj otec je tak mocný. A máš mocné bratry, mocné sestry, které na tebe čekají. Jednou jsem slyšel svědectví jednoho poženaného pastora, on řekl, že byl v nebi a že si vždycky myslel, že Kristus je jenom takový učitel, který učí. A on řekl, já jsem to byl hotový. Když on vystoupil z Boha Otce, postavil se a řekl, hej, jdu pro vaše bratry a pro vaše sestry. Jsem plakal doma. Mocný Ježíš Kristus. Mocný Pán. Mocný král. Halleluja, sláva Pánu. A víš, já jsem si uvědomil jednu věc, že jsme si nezasloužili to, co Kristus udělal pro nás. A my někdy se chováme tak jako tento, že Pán mu odpustil, protože se na něm slitoval, ale on vyšel ven. A ti, kteří mu dlužili, okamžitě šel za ním a dělal jim problémy. A Pán se to dozvěděl a zavolal ho. A řekl, já jsem ti odpustil tak moc. Příklad, kdyby jsem příklad jenom říkal, protože to se nedá srovnat, ale abyste polopatě chápali. On řekl, já jsem ti odpustil 1000 korun a ty po nich chceš 10 korun, ty máš to po nich. Tak ty služebníku zlý, zavřel ho. Někdy my se takováme křesťané. Někdy my jsme takoví, že si nedokážeme ani představit, co nám bylo odpuštěno. Jaký dluh jsme vlastně měli my a bylo nám to odpuštěno. Jak vlastně se chováme my vůči tomuto světu? Vůči lidem, kteří jsou ještě nespasení. Nemáme žádné právo je zavrhovat. Nemáme žádné právo je soudit. Toto právo má jediný a on je jediný, má toto právo. Protože nikdo na něho nemůže se podívat a říct, tak jak Pán řekl, když psal po zemi, on se podíval na to a řekl, kdo jste bez hříchu první hoďte kamenem. Jestli nemáte žádný hřích, tak vemte a kamenujte. Ale Pán mohl vymenovat všechno to, v čem jsou. Pán znal každého jménem. Pán věděl myšlenku každého. A nikdo se neodvážil vzít kamenovat, protože věděli všichni, že něco mají. A taky my, to, že jsme z milosti spaseni, sláva Pánu, můžeme se z toho radovat. V Biblii je napsáno, že nechlubte se tím, že se vám démoni podrobujou. Amen. Neradujte se z toho, neradujte se z toho, že se vám démoni podrobujou. To není ono ta pravá radost, ale z toho, že vaše jména jsou zapsána v knize života. Něco ti chci ukázat. Proč my se dokážeme radovat jenom vtedy, když vidíme, jak někdo je uzdravený? Ano, radí se z toho, fajn. Proč se radíme jenom z toho, že jsme viděli, jak nějaký démon vyjde? Ale Pán řekl, toto není to ono. Radujte se z toho, že vaše jméno je zapsáno v knize života. Což pak nerozumíte? Sláva vašemu Bohu. Amen. Náš Bůh je dobrý Bůh. Chci ti ukázat druhé místo, na kterém se trošičku rozjímal dneska. Říkal jsem si, Pane, ať nespadneme do těchto věcí. Je to Lukáš 10. kapitola, všichni to znáte. Lukáš 10. kapitola 38, to není tak dlouho, jak to přečtu. Když je Ježíš učedníky dál, vešel do jedné vesnice. Tam je přijala do svého domu žena jménem Marta, která měla sestru Marii.
Tá si sedla k nohám Ježišovým a poslouchala jeho slovo, ale Marta měla plno práce, aby ho obsloužila. Přišla k němu a řekla, Pane, nezáleží ti na tom, že mě má sestra nechala sloužit samotnou. Řekni přece, ať mi pomůže. Pán jí odpověděl, Marto, Marto, děláš si starosti a trápíš se pro mnoho věcí. Jen jednoho je třeba. Marie volila dobře, vybrala si to, oč nepřijde. Já jsem nad tím přemýšlel a taky jsem přemýšlel nad tím, jak to vlastně je s náma, se služebníkama. Protože někdy se můžeme dívat jako ona a říct si, no ale toto je potřebné, já přece musím sloužit, to dělám pro Pána. Poslouchejte služebníci a bratři moji a moje sestry. Poslouchejte, jak to je tady myšleno. To nejdůležitější, co je, Pán chce. Víš, někdy, tak jak moje žena už o tom mluvila, někdy staneme a jdeme vyhánět démony, jdeme se modlit, Pane, svazujeme a všechno děláme, přitom Pán nám chce, aby jsme přišli k jeho nohám a byli s ním víc. Ne, aby jsme sloužili, honili se, namáhali se a trápili se, dělali věci ze svých sil, zbytečně se namáhali, nebo je psáno, nestavili dům Hospodin, nadarmo se namáhali. Amen? Kdo se nadarmo namáhá? Stavitelé. Jestli něco budeme dělat a nebude v tom Bůh, tak v tom nebudeš mít ani radost. Jestli nemáš z něčeho radost, jenom trápení a chodíš tak to není Bůh. Bůh nechce, aby jsme takhle byli ve službě. A víš, někdy my služebníci zapomínáme na to hlavní, na vztah s Pánem. A vztah s Pánem hledáme jenom vtedy, když potřebujeme kázat, když potřebujeme něco dělat, nějakým způsobem sloužit. Ale Bůh říká, ne, Bůh nechce, aby jsme ho hledali jenom proto, že jdeme někde kázat. Bůh chce, aby jsme ho hledali, protože ho milujeme. Amen. Že s tím chceme trávit čas. A Pán tady říká, víš, ona si stěžovala, ona říká, on mi nepomůže, a nedělá se tamto, a Pán mi to ještě schválil. Pán řekl, ne, ona si zvolila dobře. Dobře si zvolila. Jdi tady a poslouchat. Protože my potřebujeme mít sílu od Boha. My potřebujeme čerpat sílu od Boha. To milosrdenství, tu milost, tu čerstvost. My potřebujeme přijmout od Pána. Proto ty potřebuješ, já potřebuji být u jeho nohou. A pokud budeme jenom sloužit, za chvilku nebude v tobě šťáva žádná. Ale myslím, pokud ty si sedneš u Kristových nohou a dáš si čas u něho sedět a naslouchat mu, tak potom vyjdeš v moci. Budeš mocný služebník a nebude to z tvých sil, ale to bude z moci ducha. A budou se věci hýbat a budou fungovat, amen. Sláva Pánu. Něco ti chci ukázat, 3 věci, bratři a sestry. Na to si dám tento překlad, tak chci ti něco důležitého ukázat. Já jsem na tím ráno hodně přemýšlel, říkal jsem si, Pane, najdi si Matouše 6. kapitolu. Matouš 6. kapitola. Halleluja, sláva tebe, Pane. 6. kapitola od 1. Tak, poslouchejte, co je napsáno. Varujte se konat skutky spravedlnosti před lidmi. Jít na obdiv. Jinak nemáte odměnu u svého Otce v nebesí. Když prokazuješ dobrodění, nechtěj budit pozornost, jako činí pokrytci v synagogách a na ulici, aby došly slávy u lidí, ale pravím vám, už mají svou odměnu. Když ty prokazuješ dobrodění, ať nevytvá levice, co činí pravice, aby tvé dobrodění zůstalo skryto a tvůj Otec, který vidí, co je skryto, ti odplatí. Poslouchej, jako přečtu celé. A když se modlíte, nebuďte jako pokrytci, ti se s oblibou modlí v synagogách a na nárožích, aby byli lidem na očích, amen, pravím vám, už mají svou odměnu. Když ty se modlíš, vejdi do svého pokojíku, zavři za sebou dveře a modli se k svému Otci, který zůstává skryt. A tvůj Otec, který vidí, co je skryto, ti odplatí. Při modlitbě pak nebuďte na prázdno jako pohané. Oni si myslí, že budou vyslyšeni pro množství svých slov. Nebuďte jako oni, vždy váš Otec ví, co potřebujete dříve, než ho prosíte. Vy se modlete takto. Otče náš, že jsi v nebesích, buď posvěceno tvé jméno, přijď tvé království, stane se tvá vůle, jako je v nebi, tak i na zemi. Náš denní chléb dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my jsme odpustili těm, kdo se proti nám provinili. A nevydej nás pokušení, ale vysvobod nás od zlého. Nebo jestliže odpustíte lidem jejich přestoupení, i vám odpustí váš nebeský Otec. Jestliže však neodpustíte lidem, ani váš Otec vám neodpustí vaše přestoupení. A
A když se postíte, netvařte se utrápení jako pokrytci, ti zanedbávají svůj vzhled, aby lidem ukazovali, že se postí a nepravím vám, už mají svou odměnu. Když ty se postíš, poci svou hlavu olejem a tvář svou umyj. Abys neukazoval lidem, že se postíš, ale svému otci, který zůstává skryt, a tvůj otec, který vidí, co je skryto, ti odplatí. Poslouchej dobře. Já jsem dneska nad tím uvažoval. Jsou tu tři věci, na které se Bůh tady dívá, kterých my potřebujeme se učit a udělat takové opravdové sebevydání. Přečtu ty tři věci. Takže jedna oblast je, poslouchej, dávání. Jedna oblast, tu se dívá, je dávání, druhá oblast je modlitba a třetí oblast je půst. Já ti dneska chci trošičku něco na tom ukázat. Četl jsem hned 6. kapitole, to je všechno pěkně poslouchej. Přemýšlej na to. Dívej, je to napsáno Matouši 6. kapitole a je to všechno pořadně po sobě. Takže je tam ukázáno dávání, amen. Je tam ukázána modlitba a je tam taky ukázaný půst. Takže jsou tam tři věci, na které Pán se dívá a týče se to, víš to, já jsem pochopil a říkám, Bože, co to má společného s milosrdenstvím? Bože, co to má společného s postojem srdci? Přemýšlel jsem, fajn? Takže první věc, on tady říká, že když ty prokazuješ dobrodění, nechtěj budit pozornost jako činí pokrytci. Proč? Dívej si. Bůh říká tady toto, nedělej věci, aby všichni celá církev o tom věděla. Co se chceš zalíbit lidem? Chceš ukázat, že ty jsi ten lepší? Že ty žehnáš? Že ty dáváš? Proč to chceš? Aby o tobě lidi mluvili, že ty jsi ten dobrý a ten je ten špatný? Toto chceš? Víš, my se musíme dívat i na postoj, proč dává. Mi Pán ukázal, že i dávání je milost. Kdy já můžu Pánu dát to, co mám, můžu projevit, jak ho miluju, jak mu důvěřuju, prostě můžu mu ukázat, Páne, ty jsi můj Pán. Nedám to, protože musím, ale Páne, protože já chci. Když je tento postoj ve tvém srdci, tak nebudeš potřebovat si nic dokazovat a nebudeš potřebovat, aby nějaký lidi tě brali a uctívali. Protože my potřebujeme uctívat Pána. Když dáváme, my ho uctíváme. Amen? Když dáváme, uctíváme Pána. Říkáme, ty jsi Pán. A když dělám něco, co je skryté, Pán to vidí. A Pán řekne, hej, můj syn, nechce tady toto, aby mu lidé tleskali, aby po něm se církvi rozšiřovalo, jak on dává. Pán vidí to, co je potřeba. O některých lidech ani možná v církvi nevíme, oni dávají. Amen. A my, víš to, Bible říká, že když prokazuješ dobrodění, to znamená, když děláš něco dobrého. To neznamená, že budeš dáváš peníze. Ale cokoliv děláš dobrého, příklad církvi spravíš mix, příklad církvi spravíš betlu, příklad spravíš, že nevím, něco spravíš, nechtěj, aby o tom všichni věděli. Vidíš potřebu, naplní. No nemusí všichni vědět, že on to spravil. A pojďme o tom všichni uctívat a pojďme mu všichni vděční. Ne. Pokud to takhle máme v postoji v srdci, no tak už máme svoji odměnu tady na zemi. A nečekejme ji v nebi. V Biblii je napsáno tady toto, že to, co je skryto, to Bůh vidí. To, co lidé dělají na očích druhých, na to se Bůh ani nedívá, Bohu je to hnusné. On nedělá věci, on nemá charakter nebo postoj takový, že se chce ukazovat. Ale my lidi, no. My lidi kolikrát děláme věci na očích. To je to, jak jsem si dělal kolikrát se rádu, že někteří služebníci, když je pastor nevidí, tak dělají všechno možné, ani by je to nenapadlo, ale zrovna, když je tady pastor a je nějaký papírek na zemi, tak to zvednou. Aby takže pastor viděl charakter, postoj. Amen. Pán to vidí. Takový, jaký jsme doma, takový jsme i v církvi. My to můžeme maskovat, ale jak jsme opravdoví tam, kde nás nikdo nevidí, takový budeme opravdu. Víš, další oblast, tak jako jsem říkal, je modlitba. Někteří se vůbec nemodlí. Poslouchej. Ale když se někde sejdeme, tak oni jsou ti největší, kteří nejvíc zvou. Víš, se důležité? I v tomto je postoj pokoje. I v tomto je milosrdenství. Kdy já se můžu modlit za tebe, ty za mě. Kdy já se mohl pochopit, Páne, takovou milost máme, se můžu přimlouvat třeba, já nevím, za koho, za Tibora. To je milost, Pane, pro mě. Já můžu, Bože, udržet na modlitbách. Já můžu vstát a říct, Pane, prosím za Tibora, posledního v tom a v tom. To je milost pro mě.
Ale pokud já se chci ukazovat v tom, jako že já to, proto se ti tak stalo, nebo já jsem se modlil. No, ty nevíš? Jo, kdyby se nemodlil, tak nic se neděje. Pokud my máme takové postoje v srdci, na to si dáváme pozor, protože tyto postoje můžou přijít a být jako, že ne. Ale přesně, aby se vědělo, kdo se to modlil, když byl ten člověk uzdraven. To ne Roberto, pastor se modlil. Což pak je jednou úplně, kdo se modlil. Stejně Bůh uzdravil. Ale někdy nám to lidé úplně bazirují, úplně na tom si zakladají, jakože přesně kdo se modlil. Když stejně víme, že Bůh uzdravil. Je furt, kdo se modlil. Ale Bůh dává zdraví, ne člověk. A víš co? Toto je smutné, že lidé potom více hledají člověka než Boha. A více jsou vděční jako tomu člověku než Bohu. A nerozumí, že to od Pána přišlo, jestli přišlo požehnání, jestli přišlo uzdravení, jestli přišlo vysvobození, přišlo to od Pána. Člověk byl jenom nádoba. My jsme neužiteční služebníci bez Boha. My musíme rozumět těmto postojům, protože víš co, lidé tomu možná rozumět nebudou, ale Bůh jo. On se dívá na postoje tvoje a moje, jaké máme, když se modlíme. Když říkáme to já. A potom Bůh nemůže dělat to, co chce, protože tě Víka zabývá, nebo mě. Ne? My ani nevíme, ale Bůh ví, co pro nás nejlepší. My ani nevíme, kdyby Bůh tady dal tisíc lidí, jaká pyšná církev bude. Už bychom mluvili, no nikdo není tak, jak já. No však někdy nás tady je pára, už se vyděláme. No ale ještě mi řekni, že ne. Jako rozumíš, Bůh není blázen, Bůh vidí postoje a srdce lidí, on to vidí v modlitbě. Někdy se jdeme modlit proč, aby se neřeklo, že ty chybíš na modlitbách. Když přijdu někam, tak protože miluju, že chci, já jsem přišel se modlit, já jsem nepřišel se tady ukázat. Aby pastor věděl, že jsem byl na modlitbách. Víš co, máš být doma. Doma Bůh zná tvůj hlas, ty se k němu modlíš ve skrytosti. Ty možná ani tvoje žena nemusí vědět, a ty se modlíš. Ty ani tvoje žena nemusí vědět, a já čtu. Proč? Ne proto, abych se ukázal doma. Já chci, já miluji Pána, chci to. Já to potřebuji být s Pánem. Další věc, postit se. On tady říká, a když se postíte, netvařte se utrápení jako pokrytci. Někteří musím se zadívat, musím, no nechci. Nezapomeň jednu věc. Půst nikdy nezmění člověka. Rozuměj tomu, teda půst nikdy nezmění Boha. Ten je pro tebe a pro mě. On má změnit ty naše špatné věci, má vyčistit člověka, má tě přiblížit Pánu. On nezmění Boha, kdyby se rok postil, tak to nezmění Boha. Ale to má změnit nás. Nás má změnit půst, a ne Boha. My někdy chceme změnit půstem Boha. Ale půst je pro nás. Aby jsme viděli tu nervozitu, aby jsme viděli ty špatné věci, ty špatné postoje v našich srdcích, aby jsme s nimi mohli jednat, aby jsme mohli dávat pryč. Od toho je půst. Ne, aby jsme úplně, kolik se postíš, 3 dny, to jsem se ještě nikdy nepostil, ale tak to si borec. Jedno nemusím ani říkat, kolik se postím. Pán ví. Já si nepostím proto, abych se ukazoval, aby lidé říkali, že jsi největší frajer v půstech. Stejně největší frajer je Ježíš. A vždycky bude. Amen. Ale co my musíme pochopit, že naše postoje jsou špatné. Někdy prostě naše postoje brání Bohu, aby nás mohl použít. V modlitbě, proč to říkám? No proto tím. Modlíte se, ale špatně. Pán to říká. Jde vám o vaše vášně. Jde vám o vaše věci, o vaše touhy. Když přijdete do modliteb a modlíš se za bratry, za sestry a za všechny ty věci, musí ti o to jít, tam musíš dát své srdce položit do té modlitby. Ty musíš přijít před Pána, dát tam své srdce, zapojit ho tam do té modlitby. Protože Bible říká, tento lid s tím jenom ústy, nebo ty, ale srdce je daleko. A potom to je na nic. Bůh vidí vroucí modlitbu a vroucí modlitba to je to, když doma se něco vaří, když něco vře, když to je horké, když to bublá, tak to v tobě musí bublat, musí to v tobě vzít. Nesmí to být studené, musí to být vařit a říct, Pane! Tak to musí být v našich životech, v našich srdcích a potom uvidíme změnu. V Biblii je napsáno, vidět Eliáš byl taky jenom
člověk, ale když se modlil, ale jak se modlil? Bible říká, že v roci modlitba spravedlivého má velkou moc. Ne náboženská modlitba, ale v roci modlitba. Co to znamená? Modlitba, která opravdu v srdci touží a volá. To hlas lásky, které není jedno, která říká, Bože, mně to není jedno. Protože víš co, náboženská modlitba, poslouchej, bratře a sestro, nebo modlitba je nám na obdiv, jenom víte a zase smysl. Ale modlitba, která vychází z opravdového vrocího srdce, ta bude volat klidně týden, měsíc, rok, 2 roky, dokud neuvidí to, za co se modlí. Toto jsou modlitby, které jdou k Pánu. Některé modlitby půjdou ke stropu, vrátí se zpátky, protože Bůh je s námi. Oni nedokážou prorazit přes tu hradu, přes tu bariéru, kde jsou démoni. Ale modlitba, která je opravdu z čistého srdce v robci, ta prorazí každého démona a dojde až k Pánu. Toto jsou modlitby opravdové, upřímné z celého srdce. Není tak, že zúčastnil jsem se, tak je to v pořádku. Pastor mě viděl, byl jsem na modlitbách, je to dobré. Já nechci to vést. Amen. Se potřebujeme modlit, protože chceme se modlit. Protože vidíme tu potřebu, protože věříme Pánu. Že začkoliv požádáme ve shodě s jeho vůli, stane se. Bůh nám to dá. Haleluja, sláva Bohu. Ještě jedno místo, které ti chci ukázat. Lukáš 10. kapitola 25. To určitě všichni znáte. Lukáš 10. kapitola 25 verš. A tady je napsáno. Tu vystoupil jeden zákonník a zkoušel ho. Mistře, co mám dělat, abych měl podíl na věčném životě? Ježíš mu odpověděl, co je psáno v zákoně? Jak to tam čteš? On mu řekl, miluj Hospodina Boha z celého svého srdce, celou svou duši, celou svou sílou a celou svou myslí. A miluj svého bližního jako sám sebe. Ježíš mu řekl, správně si odpověděl, to čin a budeš žít. Ale to nestačilo, dívej se dál. Zákonník se však chtěl ospravedlnit a proto Ježíšovi řekl, a kdo je můj bližní? Ježíš mu odpověděl, jeden člověk šel z Jeruzaléma do Jericha a padl do rukou lupičů. Ti jej obrali, zbili a nechali tam ležet polomrtvého. Náhodou šel tou cestou jeden kněz, ale když ho uviděl, vyhnul se mu a stejně se mu vyhnul i levita, když přišel k tomu místu a uviděl ho. Ale když jeden Samařan na své cestě přišel k tomu místu a uviděl ho, byl Bohem soucitem. Vystoupil k němu, ošetřil jeho rány olejem a vínem a obvázal jej, posadil jej na svého meska, zavazil do hostince a tam se o něj staral. Druhého dne dal hostinskému 2 denáry a řekl, postarej se o něj a bude ti to stát víc, já ti to zaplatím, až se budu vracet. Kdo z těch 3, myslíš, byl bližnímu tomu, který upadl mezi lupiče? Zákonník odpověděl, ten, který mu prokázal milosrdenství. Ježíš mu řekl, jdi a jednej také tak. Jednoduché. Pán řekl taky. No, jednoduché, prokazuj milosrdenství. Nebo v Biblii taky napsáno, že ten, kdo neprokázal milosrdenství, jemu bude prokázal milosrdenství. Tady to je napsáno, Bibličně. Když z toho tady je taková úžasná věc, dobře poslouchej. Šli tam lidi, kteří věřili, že? To byli věřící lidé předtím, že? Šli kolem věřící lidé, viděli tam člověka a řekli, jo, nevím, jaké měli myšlenky, ale nechali ho tam. A šel kolem tam nevěřící člověk a pomohl. Jste to viděli někdy? Někdy lidé ze světa, kteří neznali Pána, se k tobě zachovali ještě mnohem líp než křesťané. Proč? Ale přitom křesťané mají lásku Boží, přitom křesťané jsou ti, kteří mají přece ten charakter Kristův, tu podstatu, amen? Ne nevěřící lidé, tak oni by měli takhle jednat, však od nich takhle očekáváme, aby tak jednali. A tady je něco zajímavého. Poslouchej. On tady říká, že ten muž mu obvázal rány, že se o něj postaral, dal ho na svého peska, odvezl ho do hostince, tam prostě něco zaplatil a řekl, pokud ti to bude stát ještě víc, než tak, jak se budu vracet, tak já to zaplatím. To je jasné, že? To Pán tady říká. No jo, ale pozor, jsme ochotní investovat svůj čas? Jsme ochotní investovat své finance? Jsme ochotní vůbec něco investovat, nebo jenom být jako fanoušství, to je fanoušek? Viděli jste už fanoušky na fotbale? Někdy křesťané jsou takový fanoušci. Jo, haleluja, dobré, pastor.
potřebujeme fanoušky, my potřebujeme opravdové učení. My potřebujeme opravdové křesťany, kteří nepřijdou se na službu pobavit, ale přijmou slovo Boží. Nebudou chtít po pastorovi, aby tady dělal show nějakou, ale aby tady kázal Boží slovo. Dnešní církve se chcou bavit, oni jsou show, oni už nechcou Boží slovo přijímat tak, jak je potřeba. Pokud není nějaká show, tak to je nuda v církvi, jdeme do jiné církve, nebude pastor dělat show. A já jsem pastor, já nejsem šašek. A já budu kázat Boží slovo. A já tě vychovávám k tomu, aby si byl učedníkem Ježíše Krista. Aby když vidíš takové věci, aby si stejně jednal, jako by jednal Ježíš. Když ty a já jsme byli rozkopaní někde venku, Ježíš tě neobešel. On tě vzal, ošetřil tě. A dívej, co dneska z tebe je. Kdy ty a já jsme byli rozbití, nebyl jsi žádný borec. Možná, že si to myslíš, ale to nebyla pravda. Nebyli jsme nic, byli jsme trosky. Nebyli jsme nic bez Pána. A Pán zebral to nic z té země, to rozkopané, to dobité. To, co už bylo skoro hotové. A lidé možná potom šlapali, někdy se tomu vyhýbali. Jo, takový jsem byl. Ale Ježíš přišel a zvedl můj život. Zvedl můj život. Haleluja, sláva Pánu. A Ježíš řekl, viděl jsi, jak se mám tak jen. Ale víte, co je zajímavé, že my rozumíme a chápeme všechno. Ale málo z toho žijeme. On řekl, víš, rozumíš tomu? On řekl, jo, to je jedná správně. Dobře, tak taky tak jedne. Proč tak nejednáš? My někdy víme, co máme dělat přesně, ale neděláme to. A co mě tady zakazilo, kdy on vlastně říká, že on zaplatil za něho, poslouchej dobře. On říká, on ho naložil na dneska a zaplatil za něho. A řekl, tak povedz, když tě to bude stát víc a bude s nimi větší výdaje, neboj si, já to zaplatím. Až se vrátím, já to zaplatím. Víš, někdy